Tohle nudle, and the nudle, Rudy tohle, and the nudle, Rudy tohle. A kvalitní nudle. Čuráko. Kaman, tady je auto řešeně. Nevolám nám do držky. Zmejím polský. Nech toho do píči. Nenechám. Protože tady se jedná o situaci. No ale to je dobře v píči, jako tady. Ale vy čuráci, já tam udělám. Záleží do toho auta, vole, já tě tady nechám, vole. To je jedno. Neřídí dopravu. Já už nemůžu vzdělit, ty vole, to je fakt, to je hovado, to jsem neviděl ještě, ty vole. Poles, vole, dělej. Jdem, šup. Tak byl hustý, jak chtěl vyjíst, jak si odepínal ty pás. Zavři ty dveře. Ty vole, komerční akce, ty vole, stojí to za hovno a chtějí za to prachy, ty vole. Víš co, techno, pohoda, richta, zadarmo, užiješ, dáváš. Ne, komerce, zaplatíš, nužíš se, ty vole. Fakt, že jo, ještě k tomu máš hromadu sponzorů. Poslouchej, jestli se se mnou vydat, tak si to rozmyslej. Tam jsou si víkendu a moc si to nemyslíš. Nevaříš, že ublížíš, neželíš ten parák. Bucket. Přesně, to už není tak čuráku.